Máte rádi lahodné a zdravé pokrmy připravené rychle a bez zbytečného množství tuku? Horkovzdušná fritéza Tefal Easy Fry Compact je pro vás ideálním řešením. Tento kompaktní přístroj využívá horkovzdušnou technologii, která umožňuje přípravu jídla s minimem tuku nebo dokonce zcela bez něj, čímž se vaše pokrmy stanou mnohem zdravějšími. Pojďme se podívat na detaily tohoto výrobku. Kapacita fritézy je ideální pro domácnost s jednou až čtyřmi osobami. Díky svému kompaktnímu designu nezabere příliš místa na kuchyňské lince, ale přitom nabízí dostatečný objem pro přípravu obědů a večeří. Používání této fritézy je skutečně jednoduché díky digitální obrazovce, na které snadno nastavíte všechny potřebné údaje. Můžete si být jistí, že příprava pokrmů bude pohodlná a bez nutnosti neustálého dohledu. Jedním z hlavních benefitů této fritézy je úspora energie. Výrobce slibuje, že ušetří až 70% a je o 39% rychlejší než tradiční metody vaření. To znamená, že nejenže ušetříte čas, ale také snížíte své náklady na elektřinu. Fritéza nabízí 10 přednastavených programů vaření, které zvolíte jednoduše podle obrázku. Programy pokrývají širokou škálu pokrmů. Ať už máte chuť na hranolky, kuře, steak, ryby, desert, pizzu, nugety, zeleninu, krevety nebo slaninu. Stačí jednoduše zvolit příslušný program a nechat fritézu pracovat. Šance, že něco spálíte nebo jinak pokazíte, je téměř nulová. Ale i když jste v kuchyni jako doma, automatické programy vám ulehčí život. Další možností je použít manuální nastavení teploty a času, třeba když budete chtít zkusit nějaký originální recept. Nepřilnavý povrch fritovací nádoby zajišťuje, že se pokrm nelepí a čištění je snadné. Fritovací nádobu můžete navíc mít v myčce nádobí. Dalším bonusem je garance opravitelnosti po dobu 15 let. Tefal se zavázal poskytovat technické náhradní díly pro své spotřebiče po dobu 15 let od nákupu, což znamená, že máte jistotu dlouhé životnosti tohoto přístroje. K dispozici je více než 6200 autorizovaných servisů po celém světě, takže pokud by přece došlo k nějakému problému, budete mít zajištěnou profesionální pomoc. Už jste někdy využili horkovzdušnou fritézu? A víte, jaký recept byste vyzkoušeli jako první? Napište nám do komentářů pod video a navštivte datar.cz pro více informací o tomto a dalších výrobcích Tefal.